Strakonice během letošních prázdnin zaznamenávají zvýšený zájem turistů. Důvodem je zřejmě teplé a slunečné počasí, stejně jako přístupnější městské centrum. Ve strakonických ulicích i v hradním areálu se letos pravděpodobně pohybuje více turistů než vloni. Napovídají tomu i statistiky Městského informačního centra na Velkém náměstí. Infocentrum v červenci navštívilo přes 1200 turistů, což je nárůst o více než 200 oproti stejnému období loňského roku. Návštěvnost se letos zvýšila zřejmě díky ukončené rekonstrukci Velkého náměstí. Dalším důvodem může být i teplejší a slunečnější počasí, než jaké panovalo v červenci 2011. Tak ze zahraničních turistů sem nejčastěji chodí zřejmě Holanďané, pak Němci, ale měli jsme tu i několik Angličanů, Američanů nebo i Francouzů. Vyšší návštěvnost oproti minulým letům registrují rovněž zaměstnanci Strakonického muzea středního Pohotaví. V červenci se do muzejních prostor přišlo podívat 8 000 návštěvníků. Z toho 3,5 tisíce si prohlédli středověký mlýn v Oslovicích a 4,5 tisíce zájemců vidělo expozice přímo v hradním areálu. Rekordní návštěvnost tady na Strakonickém hradě jsme zaznamenali 25. července, kdy na hrad přišlo 250 lidí a nekonala se zde žádná mimořádná akce, byly to běžní návštěvníci, tedy turisté. K největším turistickým lákadlům v samotných Strakonicích patří především historické domy na Velkém náměstí a nově i bronzová socha Dudáka. S ní se spousta návštěvníků nechává fotografovat. Suverénním vítězem, pokud jde o zájem turistů, se ovšem stává gotická věž Rumpál a vůbec celý hradní areál a jeho blízké okolí, včetně visuté lávky a podskalí. Zámek nebo hrad je krásný, obojí, řeka. My jsme vodáci, tak jsme přijeli po řece, tak milujeme i tu řeku. Lidi jsou tady zajímaví.